koukej, co jsem dneska ulovil. Dneska se podíváme na jeden pořádný blatník. Blatník je totiž anglicky fender. A já tady dneska mám Fender Precision Bass z roku 1975. Na tomhle nástroji je vlastně všechno dobře. V minulosti se jí dotkla nějaká změna, tady máme jeden novější potenciometr pod pickguardem, ale jinak všechno, jak lak na těle, tak krk, tak elektronika jsou v naprosto perfektním stavu. Tuhle neskutečnou basu a spoustu dalších můžete najít u nás v butiku na kytary.cz.